Také mi dochází. To jsem zjistil. To si tam řekl, hodí ten dlouhý tón jeden. Ne, nebudeš dělat tak. A mezi to musíš postit to jako. Tu. No, ten dlouhý tón musíš tam hodit. Ale je dobrý. Dobrý, je dobrý. No, už se nebude se robit. Neměl ten dech na to.